Asi víte, co vás čeká. Takže, Andrejko. Já dám tak bradu a tak, jo? Můžeš tam nic? Takže každý dostane do ruky jogurt. Takže každý dostane ode mě jogurt. V tašce jsou tam igelity, ty se jim uvážou kolem krku, aby nebyly špinavý. Zavážeme vám oči a vy se budete navzájem krmit. Ano. Tak a délku jim to přivážeme. Každý bude lžičku. Každému, ano. A vy máte teda větší, máte takhle. Tam může jít zarazovat oči. Není, může zarazovat oči. Mě nemusí, já nevidím. Tak když to načneme, když nám zavadí. Můžete si to otevřít. Takže Andrej, můžete zavazovat oči. O to nás nesmí, já si to mám uklidit. A zprůvázovat to nic nebude? Zahnete to? Dobře, tak to přes toho kelímku. Aňo, jsi tu? Pojď blíž ještě. Tak jo. Ani se vidí. Já si musím držet lžičku. Ale ona bude chodit. Dobře, dobře. Ještě jeden, takže ještě jeden. Takže závodníci si otevřeli jogurty, zavázali jsme jim oči a navzájem se budou krmit. Takže já to odstartuju, tak jste připraveni. Takže ke startu připravit se, pozor teď. A můžem, a krmíme se. No vám to jde, ale navzájem se krmíme. Krásně vám to jde, no to je nádherné. Nebo kaplo na oblečení. To nevadí ani. Ale i vadí, ne jo. Dobrý. Nesi. Děkuji, Ne, to bylo přímo. kde jsou ty jogurty? Ty máš tu. Takže ta první maminka je málo špinavá, to se mi moc nelíbí. Někdo líhají nosem, Dneska i svoji lžičku. no vám to jde. Vy budete zdraví. Dávej. Jak je stavu tady nahoru, dobré. A budeme do rytmu se krmit, jo? Do rytmu písně. No jde vám to. Ani nejste moc potečení od jogurtu. No hezký. No asi nejde tady tatínek zamaštěnej. Ale jde to. Hezký je to. Krásný, paráda. Hezký. Já to mám rádu. Dopředu vám jí. Jde vám to. Ano, Bejbono. Snězené. Ano, jedna je, mami, otevřít pusu. Teresko, rychle, druhou lžičku ještě si tam. Honem, tak maminku. Rychle. Jak vám ten jogurt Dobrý, to je ono. Ještě rychle. Druhou lžičku, Teresko. Jedem. ani neloví, nemůže. Výborný. Výborně. Doleva, Teresko, doleva. Rychle to tam. Tak tady máme první, co mají snězený, výborný, můžete si sundat šápky a dostanete ubrousky. No já to vlastně taky. Paráda. Tak,
Ještě jednu. A teď tady soutěží rodina. Ještě. Tak, a je to myší. Dobrý, stačí, můžete si sundat čápky, Andrejka vám dá ubrousky a děti si půjdou pro odměnu a dostanou odměnu i pro rodiče. Takže jak ti chutnal jogurt? Špatně. Jak to? Protože tam byly velký kusy ovoce. No ale to nám dávají furt reklamu velký kusy ovoce, to je lepší, ne? Tak někomu to nechutná, a tobě? Dobrý to bylo. Dobrý to bylo, to jsou sestry a každá má na to jiný názor. Takže si pojďte pro bonbony, ano, děcka? A já děkuju odvážným rodičům.